Dámy a pánové, oni vydali ještě nějaký screenshoty. To bude tak sick. Hej, znáte, já nevím, jestli to máte někdo, že, hele, určitě tam bude spoustu komentářů, nebo celkově komentář, čekal jsem něco víc a tak, hoši, já vám říkám, že až ta hra vyjde, to je největší hra v historii lidstva, chápeš? Nepodceňujte Rockstar Games, je to GTAčko, ty vole. Jo, řekněte mi, který GTAčko bylo jakože úplně na hovno, jako žádný, vole. Jakože dobrý, GTA 3, kámo, je třeba takový přehlížený, je to v takový temný době, takový temný je, ale zároveň ho někteří hodnotí jako jedno z nejlepších, ty jo. Počkej, co bude GTA 6 na Floridě, to je insane. To je insane. Vice City USA. Kamaráde. Jason Duval. Jason chce jednoduchý život, ale věci jsou pořád těžší a těžší. Kámo. Okamžitě mě to podej. Hej, jako zahrál bych si teď třeba jakoby... Zahrál bych si teď... 4 jsem chtěl říct, sorry, já jsem řekl 3, že byla temná. Já jsem chtěl říct 4. Hoši, 4 by the way. Ještě dnes 4 srovnávají, myslím, s 5. S tím, jaký má 4 fyziku a věci, co se týče v té hře, jako. Není to nejhezčí GTA pro mě, já mám radši ty západy, slunce a tak. Ale kámo, jakože já prostě se toho vůbec nebojím. Já se toho vůbec nebojím, jako. Mě úplně jak kdyby drtí, jak moc si představuju, že to bude dobrý. Víš co, jak tam zakomponou ten moderní život, sociální sítě, nějaký TikToky, ty vole, tam Miami na pláži. A se to nebude jmenovat Miami, ale Vice City. Kámo, tady se bude, kámo, já už to vidím. Ať ukážou gameplay, jak jdeš autem, tady tou ulicí, a to bude insane, já to vím. To úplně vím, mochu. Na rybky tam půjdeš, kámo, na Floridě, tady s čípkem. Tady ten týpek už je mi sympatický, ať je to kdokoliv, hochu, to ti říkám teď. Tenhle šéf v té košili floridský pupkem, ty vole, toho mám hodně rád, hochu, už teď, fakt. Lucia Caminos. Lucii tatínek ji naučil bojovat hned, co se naučila chodit, ty vole, rváčka. Hochu, cože? Ty nechtíčky, ne, všechno, ty detaily, ty vole. Hej, jak se to bude pohybovat? Hej, ať to, ty vole, zajímavé by to vypadalo na 120 FPS prostě. No prostě 60 aspoň. Ty Airpody, no. Jo, to jako, hele, ty píčo, tady ta ženská, ta je hustá, hochu, ty detaily. Já se na to fakt, hele, já prostě si nepřipouštím, že by to mohla být sračka. Fakt. Proto jsem možná tak nadšenej, protože o tom nepochybuju, ty vole, že ten svět bude vypadat úžasně. Fakt. Víc než cokoliv, Lucia chce dobrý život a o jakým sněla její maminka od Liberty City. Chce to vzít do svých rukou. Počkej ještě. Hlavně, někdo říkal o jedné věci, která si myslím, že je jako docela hustá říct. Si uvědomit, jak obrovský je GTAčko hra. Samozřejmě i jiné hry, typu Minecraft a tak. Ale tahle hra, kterou teď vidíte, která se releasne, ty vole, za rok, tak bude živit tisíce, 100 000 lidí po dobu dalších 10 let. Streameři, youtubeři, lidi si na tom udělají kariéry. Hochu, říkám vám, že vylítnou noví youtubeři, o kterých jste nikdy neslyšeli, kteří se budou věnovat jenom té hře, který prostě, to je tak obrovská věc prostě. Týpek o tom mluvil a mě ta myšlenka jako nikdy nenapadla, že vlastně dodnes jsou lidi, kteří žijí jenom z toho, že vyšlo GTA 5, kámo. Je to neskutečný, že to je tak obrovská hra. Jasně, někteří žijí na Minecraftu dodnes, YouTube kanály, jo, to je taky neskutečně obrovská hra a další. Ale zamyslel jsem se nad tím, jak je to obrovský, že to ovlivní prostě strašně moc. To nebude jako jenom hra, to bude po dobu kdo ví kolika let, prostě obrovský jako batoh kontentu pro lidi na netu, jako strašně moc. Tam bude tolik věcí ukrytých, já nevím, jestli to bude zabírat 700 giga, ale...
to bude úplně životní, prostě, to je prostě největší hra na světě, no. Kámo, já chci vidět projížďku tím městem. Tohle miluju, miluju to. Já úplně ten floridský, jak ti mám říct? Já furt říkám Florida, protože je to prostě jako Florida. Ale jak je to vlastně navalený tou atmosférou toho slunce, víš co? Hele, čípek. ten mě baví. Cal Hampton. Ten mě baví, kamaráde, ten mě baví. Co když všechno na internetu je pravda? Nejlíp se cítí, když chilluje doma a valí ty Fubles s pivama a pohoda. Má rád internet a pivo. A valí si na lodi. Tak kámo, ten jeho face. What? Kamaráde, tak tuhle košili mi sežeň a to hned. Kamaráde, tuhle košili mi sežeň a hned. Jakože prosím. Já to fakt potřebuju. Jako fakt to potřebuji ještě než to release se. Tak až se to release, tak tohle musím mít na sobě. To ti říkám, že seženu, já to seženu. Seženu tam všude Richardovi do Ameriky, to je jeho úkol teď za rok to sehnat. A jestli to nesežene, jak mi to sešije, vole. Tohle potřebuju, to ti říkám. Zajímá, kolik tam bude vedlejších věcí, víš co? Nějaký golfík, ty vole. Ryby, ty vole. Co všechno tam bude zavalený. Tohle je jak nějaká fotka, co ti jebe na hlavu. Jej bude zhaluzuje. Nebude to nějaký konspirační teoretik. Je tady strašně moc ptáků, kteří všude lítají kolem v perfektní formaci. Jestli nebude nějaký konspirační valič z toho netu, víš co? Ty košile jsou skvělý. Miluju to. Hrozně se mi líbí ty maličký detaily, jak ty jel po ulici, tam bude hrozně tolik věcí, které budeš moct jako na to koukat, jenom v baru, ty vole. Tohle je jakoby peak male performance, jakoby body. Takhle bych chtěl vypadat, jakože nedělám si prdel, to bych byl spokojený, hochu. Jo. Jo. Explore Vice City, čekaj, ještě sami. Booby Ike, it's all about heart, the jack of hearts, ukáž ty kokote. Ty pičo. Kamaráde, tohle vypadá jak nějaký 3D model, který se dělal na počítači před 10 lety, ty vole. Jakože jenom jako, že se udělal jakoby, jenom ten model, víš co, jako fotka. Máš nějaký peníze. Export dáme, počkej, já projdu ty fotky. Hele, ten valí nějaký klubíky, jochu. Club money, pay for the studio. And drug money, pay for it all. What the fuck? Joj. To bude místní šéfko, kamaráde. S tím uděláme nějaký business, abys věděl. No i tam najdem, vydržte chat, klid. Jakoby neříkám nic, ale tento podnik jakoby navštívím jako jedno z prvních věcí možná. Myslím, že hned nepojedu za úkolem a půjdu se podívat, co nabízí město. Jenom tak do velkého města se dostanu, ale do nějakého za barákem aspoň se stavím. Leonida Keys, to je jak Key West, jo, ukaž, já tam jdu najet. No, budou ti na... Ty vole, hele, já říkám, já mám s tím problém, že mi něco přijde tak dobrý, už teď, že mě to jakoby nedělá dobře. Jo, že... Jo, mám vysvětlit. Prostě mi to nedělá dobře, že to bude tak dobrý, že mě to rozhazuje úplně. To je slečna, jak má kůži, jak kdyby popálená. Vidíš to? Boje je starší. Pardon, se omlouvám. A že vidíš ten detail? To je extrém, jako. No já jsem si reálně myslel, že jako, víš, že má půl těla jako popálenou. Popálený. Ale je prostě starší a úplně hustě to mají udělaný, tady ty flíčky, kámo. To je hotovo. To je blbý. Kamaráde, chápeš, že se tady spavneš a teď uvidíš ten svět, jak tady valí a ty můžeš vkročit přímo do něj a jít to pročeknout.
tady prostě půjdeš tou ulicí. A půjdeš se projít prostě mezi těma palmama, fakt jak kdybys tam byl. Dívej tady dole, vole, už viděl jsi to tady dole. Akce. Týpek tady klečí před poldama. Budou se tady dít úplně random eventy, víš co. To bude jak prostě naprogramovaný ještě líp jak Red Dead, tak týpek tady půjde do hospody, půjde ven, pomlátí se s někým, tady se posere, tady si lehne, vole, v keři. Všechno budeš moc sledovat, co kdo tam dělá. Mě z toho je úplně divně ochu. Mně z toho vůbec není dobře. No tak tohle je jako insane. Když tohle vidím, mám deprese ze života. Protože tohle jsem já. Kurva, já jsem koukal se a říkám, pičo, přesně vždycky, když tohle vidím, tak si říkám, to je v píči, to v životě nebudu mít. A pak jsem se pal tady nahoru a tápek žije můj life. A ještě jasně, nerd, vole, hledá tam nějaký zbytky po pláži, tam někdo ztratil. Namazaný krémem, dívej, jak je namazaný krémem, co ti jebe. Jochu, tak to je fakt můj život, tohle ty vole tady, to je v píči. Ještě vole, víš co, na to horší, že je tak 3krát hubenější než já, to je GG. A dívej, chlapi, mi to prostě za to je prostě, babka ho rozseká pak na sračky. A pojďme uznat ty modely postav, kámo. Pojďme to uznat. Ficlečna, prdel vydřepovaná, týpek pupkem ceciáše. Starší pán byl fit, víš co, má trošku pupík, neskutečný. Paní, pupek, natáhlý plavky pěkně nad pupkáčem. Luxusní detaily, jako fakt tady vzadu týpek narvaný jak hajzl, hází míč, čekuj ty svaly. Extrém. Extrém. No to je nějaký místní, majamský tiktokerky se svýma stránkama. Tak tahle se hochu. No, tak tam bude divočina, kamaráde. Tam bude Jo, tak hochu, podívej se na ten detail tady toho potu. Vidíš to? To není pot, to je. Tady taky. Insane. No. Tady si pojedeš, kámo. Pojedeš se pojít do přístavu. Hej, já to chci. Nemohl bych teď 10 minut se... Ne, tak hodinku se jenom projet. Fakt jakoby ve full game teď na tomhle komplu už. Já to úplně vidím, hoši. Já si to úplně představuju. No. Tak tady magořinec, víš co? Ty káry, ty jejich narvaný káry. Týpek tady, víš co, na zemi, kaluž, bordel. Já vím, že to bude na PS5, jenom já to chci teď na komplu hned. Jako teď kliknout na play, aspoň chvíli. Jenom chvíli se podívat, prosím. Do prdele, dej mi explore to dál. No, ukaž Leonida Keys, to bude úplně jiná lokace. To je jak Key West prostě na Floridě. Nádhera, dívej se, ježíš, tam bude moříčko, ty debile. Tam bude... Já to nemůžu sledovat, hoši, sorry, já jsem fakt jak přeplej kokot. Víte, že miluju tady v těch hrách vesnictví. Vždycky to říkáme, GTA 5 jdem do vesnictví, GTA San Andreas jdem do vesnictví. Prostě když vyjedeš toho hluku toho města a pojedeš se podívat sem, tady budou pláže, redneci, rybáři, lodě, ty vole, týpci s trakama. Tohle bude neskutečný. Se! Prostě, tohle je totál. Tady budu ochu, žít hodně tady na těch místech. Neskutečný, fakt super, takovýhle místní hospůdky někde. Tady vole, děda dává mařku, ty vole, týpek na mrtky tady na slunku. Zase, ta kůže tady, vidíš to? Mně z toho vůbec není dobře ochu. Všiml jsem si Leguána, ale není mi z toho dobře ochu, jak je to dobrý. A vlastně něco tady sleduju. Podvodní svět, jaký udělaj. Já to úplně, hoši, já mám takovou fantazii někdy, že mě teď problikávají, jak kdyby.
před očima, jak kdyby, sorry, nemůžu se vyjadřovat, mám toho plnou hlavu. Že si představuji, jak už to vidím tu postavu z třetí osoby a plavu v té vodě, že si tenhle screen vlastně přetočím do hlavy jako gameplay. Já už vidím tu vodu, teď jak se tam hýbe, jak prosvítá to světlo přes tu vodu, víš co? Crazy. Vaši, jestli udržíme od teď až do května dalšího roku 10 000 subů každý měsíc, tak se můžu přestěhovat a můžeme to streamovat na Floridě, vole. A s nějakým výhledem na Miami. Jo. What? Hej, tak tyhle party na vodě? Jak budou Hej, jak to vůbec bude moc fungovat ta hra? Tady bude někdo tancovat, tady někdo bude chlastat, tady bude projíždět týpek na skutru. Zajímá mě, jak bude ten svět živej. Red Dead Redemption třeba extrémně dobře přenesl to, že ten svět jakoby žije. A já věřím, že tady to bude ještě 5krát víc jako našláplejší. A to mě děsí, jak moc to bude dobrý. Víš co, to bude extrém. Hele, jsem prostě nadšenej a těším se na to. Proto to prožívám takhle. Drake One Priest, Only Raw Records. Byl víc hustler než gangster. Ty drápy, víš co? Každá má jiný nechty prostě jinak udělaný. To jsou vály, tetování pro... Já jsem z toho hůbnech. Ty vole. Takový jakoby vychytanej. Rapuje, nebo co? Dělá music. Jo. Music dělá. Jedna nechty má, trošku se škráblí, že už jsou opotřebovaný. To je insane, vole. Já nevím, na co se tady vůbec dívám. Mě z toho vůbec... Jo, on podepsal label. Svampy, kámo. Grass Rivers. To budou svampy, floridský bažiny, víš co? Tam budou totální redneci, ti říkám. Traky, redneci, hochů, takový ty čluny s takovou tou vrtulou, vole, jak tím jezdíš tam, kde jsou v těch svampech, jak jsou ty krokodýly. Víš, co myslím? Nevím, jak se to jmenuje. Prostě vetle, no. Jasně, no. To jsem si přesně myslel, kamaráde. Ano, rednecks, jako real rednecks, tím myslím. Ty mají guny, krokodýly a pivo. Tady ty vznášedla, jo, přesně, jo, to je ono, jo, to vidím, no. Tak tohle bude skvělý. Tahle část, to je to vesnictví, ne tam to kýs, tohle je vesnictví. Hej, tak já jsem se těšil, ale netěšil jsem se, jak se těším teď. Jako tohle, kamaráde. Tohle bude jako já nevím, co mám říct, už abych se neopakoval, jak debil. Já jenom do toho dávám emoce, omlouvám se, k tomu nemám moc víc co říct. Jako zdrhat trakem, bažinama, co to má na té autě, ty vole, nějaký hrochy, kurva. Nějaký pytle z něčeho, já nevím. Jako jak po tobě půjdou benga, ty tady, vole, v trakem, nějakou Fordkou, projíždíš bažinama. Pytlák, ty vole. Jo, tak já už nemůžu. Virální videa. Nějaká influencerka. Tomiku, co? Real Dimes, viral videos, viral hooks. Friends jsou kamarádky z vysoké školy, ze střední školy. Okay, spicy rap tracks, relentless social media presence. OK, dělají rapový tracky a jsou na sociálních médiích. Taký influencerky rapový. Ty pičo, já jsem na to, já jsem piči. Český titulky mi dejte hned, tak to vyjde. Tam bude tak dobrý dubbing, ta angličtina těch rednecků, na to jsem tak zvědavej. Nějaký místní rapový tiktokerky, jochu.
Ty pičo. Tak ty jedou vály, no. To bude hustý, jak tam budou ty sociální sítě. Zvládnu to i bez titulku, kámo, mi to úplně jedno. Mi to úplně fuk. Hej, to fakt vypadá jak takový, jako až uměle, ty vole. Tady ten screen zrovna. Zase jak vyrendrovaný prostě, já jsem zvědavý, jaký to bude v pohybu. Ty značky, oni vždycky jakoby mají jako Ram, Ford, ale jinak, tohle je prostě Audi, že jo. Artworky, no, tohle je artwork, no. Pravdu. One hit from fame, no, já bych řekl, že to je jenom já nevím, co je ze hry už. No, ten trailer je Game Engine. Port Gellhorn. Cheap motels. Shutdown at... jo. Empty strip malls. Economy. Liquor. Painkillers. Oh. Truck stop. Tam budou ty zastávky truck stopy. Prostě benzín. No. Tady ty benzínky, vole. Motely opuštěný. Taky vesnictví, no. Tohle je neskutečný. Ukáž. Ty pičo! Místní pěstíři, kamaráde. Já nemám obavy vůbec. Já úplně věřím, co bude za přepal. To prostě... Ty pičo. To nejsou M&M, co? Asi. New girls, new food. Tak sem si přijedu takovým... Děj se. Tady bezdomovci, víš co? Jak tlačej ten svůj... Prostě... Košík v obchodní, ty vole. Z obchodu. Plnej, víš co, věcí. Tady týpek vyhazuje cápka, ochu. Teď si sem přijedeš, bude pršet, ty vole, třeba. Lesknout se ta... No, já to nemůžu už o tom mluvit. Tak na tuhle redneck party chci jít hned teď. Tohle je Amerika, kámo. Ohýnek, pivo, víš co, zastavíš trakem, ty vole, jak to bude vypadat. Takhle to světlo. Ty krávo. To je v píči. Raul Bautista. Confidence, charm. Bank robber. Vykrádač bank, jo. Ty vole. Ženy? Máte tady taky něco dobrýho. Asi. Nevím, nedokážu zhodnotit, ale asi jo. Víš jak. No, ten by vás vzal, co? Pro jíčku lodí, ne? Tak ten hlavní charakter aspoň. Ty piče, to je akce. Dejte mi to prosím na hodinu teď jenom, já jenom hodinku si dám, jako fakt. Jenom hodinku bych si dal. Ambrosia. Co to je? Industry. Old school values. Sugar refinery. Poskytuje práci. Local biker gang. Ti poskytnou všechno ostatní. Já jsem zvědavý, když tam třeba bude bouřka, jak to bude fílovat, že bude jakoby foukat to listí, rozumíš? Palmy se nějak ohejbat. Na všechny tyhle detaily jsem neskutečně zvědavý. No a dívej, to bude Red Dead Redemption na totálních steroidech, že tady budeš stát s motorkou a pojedeš se projet tímhle prostě. Prostě se tady pojedeš projet. Podívat se co a jak. Komora. Tady no, dívej jak má ty nechty, jak kdyby... Ty detaily, ty vole, týpek, ty oči hochu. Já jsem v hajzlu. No třeba tam budou i hurikány, vole, nebo něco. Jo,
Jo, tak počkej, jako umít auto si půjdu taky určitě, jestli tam bude myčka, to jsem to ne, jako. Děj, vole, pod pážem, pičovo, vole, chlupy na rukách. Hej, už dost dochu. Brian Heather. Master. Brian's Classic Drug Runner. Ty pičo, hochu bude převážit drogy. From the golden, ze zlatých věků, jakoby dealování, smuggling, převážení drog na Keys. Pořád převáží na svý lodi. Se svou třetí ženou Lori. OK, už nedělá špinavou práci, už je tak dlouho v tom, že už to dělají za něj. Hej, dejte nám svým game, tako tohle jako hochu. Hej, už mi dejte pokoj. Už mi dejte pokoj. Ne, proč mi to ukazujou, když to nemůžu jít hrát? Proč mi to vůbec ukazujete do prdele? Děj, ta paní šéfka totální, víš co, třetí manželka, ta ví, jak to chodí prostě už. Hej, už dost? Už dost? Národní park. No to jdi do prdele, ty vole. To mě nenapadlo. Hunting, fishing, offroad trails, tam budeš muset jít na 4kolce, ty vole. Backwoods, Hillbilly Mystics. Hillbilly Mystics. A paranoidní radikálové, kteří žijí daleko od vlády. Víš, tam budou nějaký ufolog, jak hajzl, ti říkám. Víš co, tam budeš se s nimi na kroskách, ty vole. Mě dalo, no. Bude to obří. Podle toho, co tady teď sledujeme, to bude neskutečně obří a nechápu. Co když to bude fakt úplně jakože insane? Co když to bude jako my víme, že to bude mega velký, ale co když to jakoby, jo no ten mýval tam. Co když to bude jakoby ještě větší, než si umíme představit? Jestli mi rozumíš? My vlastně čekáme, že to bude mega hra. Jako, že to bude obrovský, ty vole, že tam bude hodně věcí. Ale co když to bude jako... Asi jo, to bude prostě revoluční. Jako vždycky. To bude prostě moc. A co když to bude jasný? Ale co když ne? No tak vole, já nevím, vole, ale teď jsem na to nadšenej, víš co, já vím, že někteří lidi by strašně chtěli reálně, aby to bylo zklamání. Někteří to prostě chcou. Já ti říkám, že chci, aby to bylo úplně a cítím to, že to bude extrém. Ještě když to posunuli. Já to potřebuji nutně. Národní park. Děkuji. Si píčo, tam nechceš potkat tyhle týpky, tě tam zežerou. A jsou lovci jenom, ale víš co, znáš nějaký ty filmy? Ty stromečky. No, ty jdou pro srnku. Jako už Red Dead Redemption je jiný level, proto si to v hlavě srovnávám, jak asi tenhle svět bude vypadat. Jaký to v něm bude. Já doufám, že to bude úplný extrém, jakože takovej, že to všem odjebe dekl z palice. OK. Panther, nějaký Nick, skočka, nebo jak se to jmenuje. Tam budeš moc sledovat. Hele, víš, co udělali s přírodou, kámo, v Red Dead Redemption? Tam můžeš z dálky vidět, jak orel chytí rybu a letí do prdele. Oni ti říkám, že to normálně vložej do tohodle a normálně půjdeš normálně lesem a tam se budou dít věci jak Red Dead Redemption. Tam prostě budou normálně valit zvířata si svůj svět, úplně svůj, vole. Pojedeš si takhle jen to na kánoji si to zavalit. Mě zajímalo, co se stane, když já se nemůžu na těch přemýšlet. Už dost? Dejte demo. Si zařizujte volno v práci teď, protože vám říkám, že všichni to udělají. Přestane fungovat svět na půl roku. Rohlíky nikdo neupeče, v piči jsme všichni.
Hell yes. ČUS, bus, autobus. Už teď kupuju vodu a věci do lednice, protože ti říkám, že bude konec, nebude existovat nic. Kvevrclovehy, kvevrclovelové, zelám pekný večer. Už to streamoval po releaseu. Hned, ty vole, hned, vole. Hezký Já chci večer, přednostní Pepilové. přístup, koho mám vyhulit? Je mi to jedno, někoho vyhulím. Mám moc rád koně a ty máš oči jako kůň. To vůbec Rockstar Matěj. má všetky trailery robené in-game. Čiže v podstatě ta hra vyzerá tak AKO v trailery. Len to je AKO keby kamera mod. Hell yes. Je to prej natočený na PS5, yes. no. Je to, mě je na blití, mě je na piču. Hell yes. Metlu budeš muset, nebudu. Já vyhulím Hell yes. někoho jiného. No dobrý večer, pane maestro Twitchinity Fetílové. Co mám teď dělat? Mám pocit, že mám Hell prázdnej život teď, úplně. Co mám dělat? I offer you Co mám dělat? choice. Co teď mám mít jako dělat? Join my crew. Co mám teď dělat, jako? Co teď chceš dělat? Bude to jako Ready Player One film a chcípnem v té hře všichni. What? To je blázen, ne? 5XL? Jdu to okamžitě objednat. Jenom na piču. Mám pocit, když dokoukal jakoby seriál, který mě fakt bavil a nikdo mě ho už nepustí, mě to, víš. Kubajsek Jeep Hampton bude tahat celé GTA 6. Šunka Párek, idiot číslo 391, těším se na gameplay, já taky kámo, fakt jsem na to zvědavej, já jsem na to fakt tak zvědavej. Myslím, že možná než to vyjde, to GTA stihnem dohrát, no, Kingdom Come. Co si tak myslím, tak si tam budeš muset budovat přátelství a seznamovat se s lidmi jako v realitě a postupně si budeš dělat kontakty na drogový dílery a tak dále. Kámo, tam podle mě si budeš muset i vytírat prdel, já fakt už nevím, hochu. Tommy, OK. Rockstar má všechny trailery robené in-game, čiže v podstatě ta hra vyzerá jako v trailery, je to jako kamera mod. To je na hovno, to já to chci. Mohli by to vydat třeba zítra. Jenom tak random úplně. Podle mě, kdyby to udělali, tak spadne internet, jakoby světovej, jakoby worldwide, vole, pičo, network. Že jenom má konec. Najdem si dřív holku, no vyjde GTA 6. Kámo, vyjde GTA 6, proč by si zhledal holku? The fuck? To, jakože by to bylo takhle... Podle mě se GTA 7 bude odhrávat v báně, to bude další vývoj. V Brně? Brněnské Borec, kámo, Brněnské Borec je hrdý na to, že je To Brňák. vydají a 14 dní na to přistanou mimozemšťani a nikdo si toho ani nevšimne. To je na schvál. Tu hru vytváří, aby nás, vole, já to chápu. Oni jim teď zavolali mimozemšťani a hej pičo, hej kámo, nám došel jakoby futuristický, vole, ultrapůzní benzín. Musíme dotankovat tady kousek na planetě XY96023. Opozdíme se, přiletíme až k květnu 2026, musíte to GTAčko posunout. A oni z Rockstaru, hej chlapi, tak jste se posrali, ne, ty lidi nás zase zmrdají jako piča. Ty vole, už jsme to posouvali minule, když se vám to skurvilo, vole, ten půzní pohon do píči. Jste říkali, že vám to opraví, vole. No ale opět se, vole, našel holku, vole, teď na to mrdá. Našel si a oni teď hopte, a tamhle šoustaj. Takže jsme museli, vole, přiletět, musíte to odložit na květen, kurva, 2026. A všichni hrajou, vole, a my prostě si tam pořešíme ty věci, co potřebujeme. Předáte nám tu zásilku. Je píčo, vole. Tak jo, kurva. Takhle to funguje v Rockstaru, říkám. Tam bude easter eggu jako svině. No nic, budeme, oši, tak kdo? Potřebuju lidi, kteří při releaseu GTA 6 pou ven a budou to kontrolovat tyhle věci. Nejsou, baboráku, to je fake všechno. Hlásí se někdo? Fakt? Ty vole, to je docela oběť, ty vole. Já nejdu teda. No to já seru. To vás docela uznávám. Zase jako. Kámo, jak můžu kámo, už mě ujebali mobil mimozemšťani. Něco málo pro život na Floridě, smějící se smajlík. Patresáku, díky, to se bude hodit, kámo. No, tak ono to nakompl, hele, tak ono to nakompl vyjde reálně, třeba 3 roky, hovno, 2, tak rok, nevím, rok, za jak dlouho to vyšlo na, jakoby, PS4, rok a půl, tak, na kompl. No, kupujte PlayStationy, dokud to jde, kámo. Hell yes.